Dobře, v nejnovějším postu napsali You know what to do here. A kde je Buba? Buba. Ta, tady jsme. Tady jsme my. Já to vidím. Posloš dodej $4. Vidím, jo, vidím 4, no. Tady vidím. Ale musíš jakoby udělat soutěž o minti, o ikoník, 5000 lidí na streamu, pak říct, že Atlantis je nejlepší tým a ono to půjde samo. Díky za kill, člověk, díky za kill. Dodej tu. Jak se podíval? Vandili, what the fuck? Znamená jsou. Díš, že se... Je to tam! Zami jsme to! Let's... Cože, další den? Vážně? O, počkat, originální úvod videa, prosím. Bál jsem se, že mě to postříkalo nohama. Takže na vás diváci. Každopádně, pokud vás zajímalo, o čem bude tady to video, tak možná bych mohl jenom vteřinku. Sakra, neptejte se, kolik mě tahle mikina stála, protože ne, není to prostě levná záležitost. A na to je největší čas si dát, to asi 9 kuřecích kousků a já nevím, velký hranolky, dietní kolu, prosím. Nedělám si srandu, samozřejmě. Pomerančový čus bych si dal, ale je zpět na hovno. Sladkokyslou omáčku. Jo, prosím, normální pomer, napíšu to kapslokem. Víte, co mi udělali? Nevím. Já jsem si u nich objednával jídlo a dali mi prostě vodu s pomerančem, nebo co to bylo. Cože? Tak, double cheese, samozřejmě bez okurky. A ještě normálního cheese, ježiš, když jsem dlouho nejedl, sakra. Neberte si mě příklad, prosím, nejste takhle, je to špatný. Já vím, že se to žiju maximálně 30, takže užívám života, dokud žiju, že jo. No víš, co je extrémně cringe? Co? Když se pívám na ten Instagram a tam jsou nějaký 12-15 letý holky, no spíš 12 až 10 letý holky, ty tam mají taky ty růžky a taky ty popisy sexuální a ty si řekneš, jakože co to kurva je? Co se sakra stalo? Mě by jenom zajímalo, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Ale ještě před videem budu strašně rád, když pojedete do item shopu, kliknete na support do creator, použijete support do creator kód MRBUBA51, protože mě neskutečně podpoříte. To já jsem normálně jak raketa. Eventually. Avšak ještě než se vrhneme na Twitch content, tak bychom si měli přečíst něco málo z Instagramu, kde tam můžete sledovat. Já nevím, proč mám vedryho. Není to nic homo. Are you sure about that? OK, nemám sice někdy no homo, ale odkaz jste stejně v popisu, takže ji kupte. Každopádně, jdeme si tam přečíst reakci, co lidi píšou na Atlantis Instagram a jak se vůbec vyvíjí, protože dlouho jsem nevydal video a jako dlouho jsem nedostal ani odpověď. Atlantis? Nemají zájem. Je to možný? A nebo to jenom neviděli, takže udělám další video a tím mít ještě větší šance, že to uvidějí. Takže tým Atlantis. Díky všem, co mi dali follow, díky. Každopádně, nejnovější post. Dobře, v nejnovějším postu napsali You know what to do here. A kde je Buba? Kde jsem já? Já sam nikde nevidím. A to je zle. Co píšou lidi v komentářích? Rip Mitro.coms, Mongral, Mitro, nikdo mě nechce? Where is Halien Power? Spíš lepší otázka, kde jsem já? Co se děje? Halo? Tak a dost. Lidi, já se snažím do Atlantis dostat už nějaký ten pátek. Ano, ve volných dnech trénuju k edity, dělám snipy a hraju Alkanovy minihry, takže myslím si, že místo v Atlantis by mělo být zaručený. Avšak není. Co stalo? Vteřinku, jenom se doplním. Je tady 7700 lajků a nikdo se o mě nezajímá. Možná, že tady se napsalo, že kdo je Buba a tady otazníky. A prostě nemám šanci. Dobře, tohle není možná ten post, na kterým se možná lidi o mě zajímají. Sakra, je to nějaký update, vidím tady něco? Today we are preparing ways with... ano, krásně, dva hráči byli propuštěni nebo vyhozeni nebo odešli sami, já nevím, osobně moc to nesleduju, ale napsal jsem, že now I guess it's my time a tým Atlantis to ani nelajknul. Ale nelajknul to týpek, který má klauna ve jméně. To je nějaký siamský bůk. A to je klaun pod tím. To doufám, že to není na mě. Ja, tady jsme my, já to vidím, normálně. Jo, jsme tady, Buba is waiting, to je ono. Je to jasný, lidi na nás čekají. A já čekám na ně. Jak to je pás mým Františkem? František vyzvedává svoji objednávku. Sakra, ví vůbec František, jak se vyzvedává objednávka, protože mám pocit, že už tam je 10 minut. Furt tady není nic o mně. Tady by se mohl psát o mně. Tady jsem mohl sedět já prostě s tím a tady by Halien. Tady je Halien, ale já nikde. Myslím to seriózně. Zavolám se svým manažerovi. 12 seconds later. Halo, halo, slyšíme se? Co je ty píču? Třeba ne, tak zůta kámo, jak to je pásmě Atlantis? Nevím.
Aha, takže nikdo neví. Nikdo neví. Ani já sám nevím. Koukneme do directu, třeba něco napsali. Ten možná nenapsali. Je jenom jedna možnost, jak zjistit, zda Atlantis o mě mám zájem nebo ne. Zeptáme se samotných streamerů a samotného boha celého Fortniteu. Není to ninja, jo, možná jsem si myslel, že to je ninja, omlouvám se. Není to ani Herdin, sakra, pardon, jestli si to někdo myslel. Herdin už nějakou dobu nehraje na snímek Fortnite. Ale co jsem slyšel, tak ve volném čase trénuje tanečky ze Fortniteu a daří se mu docela, takže snad dobrý. Meanwhile. Je to Alkan, ano, jeden a pouze jediný, bůh Fortniteu, ikona a zároveň hráč v jednom, je to... Bum. Bůh. Dobře, jdeme se ptat streamerů, zda Atlantis o ně má zájem nebo ne. Tohle je jedna z posledních možností, jak to zjistit, sakra. Když neodepisujou, musíme udělat po svém. Meanwhile... Už je tady ta svině. O, oh, boží, kurdo, ho, ho, ho. Oh, jak Santa Claus, ho, ho, ho. Mám tady svůj mekáč. To je pořádný jídlo pro pořádnýho chlapa. Teřinku, jenom ochutnám. Dobře, první člověk, který mu dáme donate, bude... Takže, tenhle ten týpek vypadá, what the fuck, co bude za ním, je, co to je za ruku? Nevím. Ty vole, on tady vypadá mladší. Jak tady jeho schodí ten Faust, tak vypadá jak tak 15-letý kluk a tady takový pedofil. Čau, myslíš si, že o mě tým Atlant... Boring! Jak se podíval? O! Zdravím námořníku! Ďakujem ti v prvom rade za tvoj donatík, mrbuba. Úplne v pohode. A či o teba stojí Atlantis, kámo? Na túto otázku odpovedať, ja si myslím, ja že keď myslím. Oni vyberajú do svojho týmu pro hráčov, mohol by si to uhrať na content kreatora, tak ako dajme tomu Halien, skús no. Im poslať nejaké video. Napríklad video. Ja si myslím, že hej, prečo nešak? Určite áno. Takže mám šanci? OK. Kamo, tak tohle je super. Tenhle člověk mě motivoval. On mě fakt motivoval. Ty boho. Dobře, máme tady dalšího týpka, tenhle se vypadá jako hrál ve sklepě. Bugsticks V2, tyjo. Tam je takovej zbytek boček a nějak to popsat. Naprosto nevím, co se na tomhle streamu děje. Jeden kluk tam mluví od srčkově, druhý mám zimní čepici ve sklepě, když hraje a nad svou válší se tím, co to je? Buď má velký delay, nebo nevím, co se děje. Dávej follow. And you fail. Nebyl follow. Díky za follow. Ty vole, ten follow nevidím. No protože to nebyl follow, ježiš. To je pat a mat, ty voho, tohle to. Prostě mi to neukázal. Počkej, že pej, to nebylo donate. A co to bylo? Že to napsal blbě. Já jsem... Tak, ty jsi ten největší kokot. Že pej, to byl donate. A kolik jsi poslal donate? 1 milion. Sledujete soutěž, ve které můžete vyhrát 10 milionů korun. Pokláš dodej 4 dolary. Vidím, jo, vidím 4, no. Tady vidím. Vidím to. Velký špatný. Taky tam vidím, kapitáne. Buba, to asi on napsal, ahoj, myslíš si, že bych se mohl dostat do Atlantic týmu, například Atlantic. Mám šanci, co? Mene Buba, do jakého Atlantic týmu? I have crippling depression. Dobře, jako další tady týpek je MadMikeCZTV. Krásný jméno pro krásný okluka, doufám. No, no homo, zůstaňme u toho. Ukaž, co říká vůbec na streamu. Moc toho neříká, ale potom do nejtu se to něco řekne. 5 minutes later. OK. Můj donate prošel. Hej, poslali jsem donate. No joke. Ten člověk naprosto ignoruje. To si děláte srandu? Poslali jsem 100 czk. Krade napíšu. A kdyby poslal, tak bych o tom věděl. Aha. OK, jdu na policii. V pohodě, hejtře. Drobný synech. Oh my god, he tried to fuck it. Ahoj, poradil by si mi, jak se dostat do Atlantis. Popří jako hráč. Jak se usmál. Ale musíš jakoby udělat... Soutěž o minti, o ikoník. Ikoník? To už není, ne ani. Mít 1000 lidí na streamu, pak říct, že Atlantis je nejlepší tým a ono to půjde samo. Díky za kill, čo, díky za kill. Myslím si, že je na čas začít streamovat. Halien je v Atlantis a streamuje. Já nejsem v Atlantis a nestreamuju. To je podle mě ten krok vítězství. Jo, to je ono. Eventually. Tak schválně. Zabije ho nebo ne? Alkan. OK, má zaplý alerty.
kámo, ty jsi přišel úplně na konec streamu, tady to je poslední hra streamu. Dobře, Alkan právě řekl, že tohle je poslední hra na streamu, takže musím být hodně rychlý a hned jak umře, tak poslal donate. Dobře, jak to napsat? Kde je donate? Já jsem vyklepanej, to je do dva je větší věc, než jestli jsem dostal do Atlantis, ale mě to nezastaví, nebojte. Čau, myslíš si, že o mě má Atlantis zájem? 12 seconds later. Napíšu mlčení, znamená souhlas, protože znám svý lidi. Teď, donate. Držte se, tohle bude výbuch. Jak se podíval? Tak jo, borci, díky, že jste koukali a fandili WTF. Díky, Alkane, zkusím to. Je to tam! Zvládli jsme to! Let's... Je to tam! Alkane! O můj bože! Do prdele, je to tam! Zvládli jsme to! Díky, Alkane! Máme na to! Máme na to! Alkane, jenom kvůli tobě to zvládnu. Díky. A... Dostali jsme, nevadí, ale Alkan se mnou souhlasí, ježiši.